chceme jít taky s váma. Ani náhodou. Vy jste si toužili v létě. Teď jedeme my. Vždyť si to tam děda ani neužije. Neznamená, že když je děda starý, že si to nemůže užít. Víte, dědo? Jo. No. Prosím vás, dědo, jste jak malej. Kam to vlastně jedeme? Do Aqualandu, dědo. Vždyť už vám to říkám po pátý. Jsme ho měli nechat doma s dětma. No, prosím tě, sedne si tam, dá si kafe, vyluští pár křížovek a bude dobrý. Jak křížovky neluštím? Tak, dědo, šupky. No, tady si posedíte, dáte si kafičko. A my pro vás pak zajdeme, jo? Jo, jo. Taky vás tady odložili, co? No jo, mladí. Vy si dneska nikoho nevážej. Nejste na to už starej.